A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Táňa Pauhofová. Táňa Pauhofová, herečka, která v současné době je taky hlavní představitelkou seriálu nebo třídílné série. Hořící keř, který vlastně mapuje příběh Anna Placha. Mě teda těší, že jste si vzala stejnou barvu, jako máme gauč. Ano, já jsem si hovorila, akcia Chameleon zahájena. Takže... Jo, to je akcia Chameleon, ano. Jo. Je to něco jako je černý divadlo, tak tohle bude červený divadlo asi. Asi ano, já jsem si hovorila, že to je přesně obrázek toho, že já si díru do světa neurobím, lebo kamkoliv přijdem, tak nějak zapadněm, no. Tak. A vy máte takovýhle pocit o sobě? Ano. Jo. A teď vy jste ve Slovenském národním divadle, ne? Ano. Hrála jste v plno filmech. A furt máte pocit, že díru do světa neuděláte? Tak zatím moje činy za to hovorí, tak uvidíme. No ne, tohle je třeba ohromný úspěch, to je velká role, významná, že jo? Ano, je to rozhodně výnimočný projekt. No, výjimečný projekt, ale vy hrajete jako i jiný role, že jo? Mm-hmm. My tady máme ostatně ukázku, abychom to taky předvedli trošku. Vím si představit. No tak my jsme jako i lehčí program, jako rozumíte. Jako při vší úctě ke hořícímu keři, ale pak taky bychom rádi ukázali váš rozsah, že? No. Dobrý. Ukazuje to? Malo to být sexy a všetci se smějí, tak to je... Ale sexy to bylo. Jo, díky. Já jsem se chtěl akorát zeptat na ten nápis na zádech tam. Nemám. Jestli je jako originál, ne, to bylo jenom pro film. No ale my jsme to chtěli ukázat jako šířku taky vašeho rejstříku hereckýho. Jsem poctěna, děkuji. Jo. Že od paní doktorky tady Burešový až po bazének. Ano, veď to je na našej práci však nejzábavnější. No, a prosím vás, jak pro vás bylo těžký hrát česky? Tak já se tak trošku spoléhám na láskavost českého diváka, že mi možno trošku odpustí. Ono to má trošku měkčí přízvuk, ono je to takový moravský malinko, jako bych řekl já. Ta to čeština. Počujete vy, to já nie. Ne, ale jenom slabounce, tak já slovenský hrát vůbec nemůžu, že jo. To je prznění. Zkoušeli jste to? Zkoušeli, no. A? No, bylo to, hned potom udělali ten jazykový zákon na Slovensku. Takže, a pak mě předabovali a tím to dodělali, ale to se nedá nic dělat, tak někomu to jde líp, někomu ne. Druhá věc je, my jsme tady na to taky trošku zvyklí, tady hraje hodně slovenských herců, tak my už to bereme jako takovou slovenskou verzi češtiny, kterou máme rádi. Čiže děkujeme. No, ale mě zaujalo, vy jste někde zmínila, že, což není teda nic neobvyklýho, nebo není to tak řídkej zjev, že pan otec vlastně vás chtěl mít spíš jako kluka, nebo že on chtěl kluka, tak vás vychovával trošku jako kluka? Tak on mal takovou představu, že vlastně... To se stává často. Že se mu narodí Sandokan, já jsem původně mala být Sandokan, ale to nevyšlo. Pardon, ještě co pro to udělal, aby měl Sandokana? To jsem se ho pýtala i já, protože jsem byla, myslel si na to, keď... Ano. Nevěděl o tom, tak možno tam se stala chyba. Chyba. Ale poměrně rychlo si na mě zvykol. Jo. Mám rád. A už potom mu nič jiné neostávalo, len teda to prijať, že teda toto ryšavé zubaté je jeho. A akurát teda naozaj no, ten způsob výchovy byl taký... Byl spíš jako pro kluka, jo? Tatínek teda, on to jaksi respektoval, že nemá Sandokana, ale Sandokanečku. A trošku inklinoval v té výchově pořád k tomu, jako abyste byla chlapeček teda?
No, zase nie, aby som byla chlapeč. Ne, ale ako, že ste si hrali fotbal spolu, nebo... to nie, ale podporoval ma v takých tých, ako keby, skôr chlapčenských veciach. Ja som vlastne... No, jaký? Ako, no, napríklad, ja som, keď som bola, keď som mala 6 rokov, tak ja vlastne u nás sa pestovalo teda, aby sme chodili na nejaký šport, alebo niečomu sa venovali, bol na výber balet alebo karate, samozrejme, že to bolo karate. No, to je jasné. No, to je jasné. Sandokan nebude na balet. Určite. A potom postupne vlastne viem, že to bol on jediný z celej rodiny, ma najviac podporoval v mojej túžbe. Ja som chcela byť vlastne patológ, alebo... Vy ste chcela byť patológ? Mm-hmm. A vlastne nosil mi knihy. Asi od 10, 11. Od 10 let? Mm-hmm. To ja ešte neviedel, že je patológie. Ja měla audíčka v tej dobe. A vy tak jste já jsem nemala hračky, tak... Tak jste snila o patologii? No. Jo, tam jsou hračky, ale hrozně. No. A jak vás to napadlo, ta patologie? To už nevím, to už nevím. Ale vím, že... Pamätám se, že mi ocko nosieval ty knihy, teda různou zaujímavou literaturu s obrázkami. A tak ma to inšpirovalo k tomu, že by som sa tomu teda chcela venovať. A aha, kým moja maminka z toho odpadávala, tak ocko teda hovoril si, že to... Že to je ono, jo? Že to je ono? No. No, ale pak jste se z toho vymanila teda včas nějak, z toho tatínkova vlivu? Tak jako ono tímhle je směrem, prirodzené, že postupom času, jako jsem dospěvala, tak jsem musela v sebe objevit aj takovou ženskýši. A když jste tak dospěla zhruba? Časť. To je ještě v procese. To je v procesu mm-hmm. ještě. To je v procese, ale postupně to začalo vlastně, tak dá se povedať, před 10 rokmi. Tak... Jste cítila, že jste začala dospívat? Nie, som začala objavovať sebe takéto tú ženskú časť. Až pred 10 lety? Mm-hmm. No máte pred sebou krásny časy ešte. A prosím vás, jak to vypadá, když začnete objavovať tú ženskú časť? Prestávate pohrdať tým ženstvom, tým... Pohrdať. Mm-hmm. Lebo ja som naozaj bola tým, že som ani nevyzerala veľmi žensky, ani som sa tak nesprávala. A to ste si myslela vy? Nie, iba ja. Ne? Mm-mm. A kdo ešte? Tak... Celkovo myslím si, že všetci. Všichni. Mm-hmm. Všichni vždycky jdou přišli a řekl, ty nevypadáš ženský. Ne. Nebo... No a hlavně já jsem byla vždy víc méně v takých mužských alebo vtedy chlapčenských partiách a byla jsem považovaná za jednu z, jako z tý další kamoš do partie. No a postupně vlastně jsem si hovorila, že no dobré, ale takýmto štýlom se daleko nedopracujem, keď budem vždy iba za kamoša, tak... No já bych o tom taky mohl vyprávět. Jakože, znáte to, když se kluk vyzná holce a ona mu řekne, jako kamaráda tě mám ráda, ale to je všecko. Tak to je vlastně podobný příběh. No, ale vy jste tam byla jako kamarádka s těma klukama, tak jste se trošku tím Sandokanem stala, jak je vidět, že jo? Určitě, určitě. A ale potom pak postupně... jste si postupně, ano. Jo. A kde, jako, co byly ty elementy, kdy jste si to uvědomila, že jako byste se ráda vrátila teda ke svému ženství? To přišlo, myslím si, úplně přirozeně. Přirozeně? No, jasné. A to je jak, jako? Ale tak... Rôčik po rôčiku dospievate. Zalíbil sa vám niekto? Aj to. To sa stalo mm-hmm, taky. Určite. Partner pomôže veľmi. Jo? Mm-hmm. Ne, to věřím, no. No. S partnerem sa to ako srovná tak nejak, že jo. No a takže pak ste sa jaksi hravie přehrála do tý svý ženský role a v tý si teď dospíváte. Ano. No a ste členka Slovenského národního divadla, tak tam už svým způsobem nemáte kam stoupat, že jo? A to si nemyslím. Ne? Mm-mm. Tak kam? Čo kam? No já se ptal kam, ne čo kam. Já jsem se ptal kam. Ale čo kam kam, akože kam no kam ďalej? Kam, čo já nevím. Kam ďalej v divadle? No. No tak však každá další postava je výzva, tak... No postava jo, no ale to jako v tom divadle... No to je moja otázka, čo kam? Kam kam v živote, kam kam v divadle, kam no, vo kam, filme? No kam kam, ja neviem, ja som sa zeptal jenom kam kam a dostal sa... Kam kam vpred? Ja viem, ja som sa jenom zeptal, dostal som tady asi 300 kam kamu. No. Lebo ste veľmi všeobecne formuloval otázku. Dobře, tak konkrétne. Co váš partner? Nemám. Co ste říkala? Že partnera nemám. Čiže to by sme uzavreli ja a teraz čo kam? Ja sa neptal na tenhle týden. Teďko nemáte partnera? Ne. Jak to? No tak. Čo kam? No jak to? Kde je? Neviem, nech sa ohlásí. No to neříkejte, já už vůbec ne v televizi, hele. Nebo se jich ohlásí. Jste na Facebooku? Nie.
byste viděla ráno, co by tam bylo, ale... No, vy jste nějaká hodně vybíravá, nebo co? Myslím si, že ano. Jo? Mm-hmm. Máte velký nároky. Ano, ako na seba, tak aj na ostatní. Ano, tak to jsme stejný. Hm. A nároky jako hlavně morálně mravní, nebo i takový existenční jako? Existenčné až tak nie, pretože som bola vychovaná v tom, aby som až to existenčne... Ne. Ale nejaký základ asi by bolo dobrý. ...dokázala. No, minimálne existenčne v tom, že ten človek nejakým spôsobom bude mať nejakú vnútornú ambíciu nebyť závislý na svojom partnerovi, tak ako to... Teda na vás, mhm. ako. No tak. No a kdyby byl dočasne závislý? Pokiaľ by som cítila, že má vnútornú ambíciu to zmeniť. No. Tak... No dobře, on by vám řekl, že teďko zrovna, jako teď zrovna vy taky nemáte partnera, on teď zrovna nemá práci, ale má silnou vnitřní ambici to změnit. Ale silná vnitřní ambice nie vždy korešponduje s činmi a ty ano, sú to se musí ale počkat pár let, aby se to prokázalo, abyste mu nekřivdila. Tak ale já tiež nezačnem s někým chodit takto. No taky ne, to je jasný, ale to nikdo. Tak to se ukáže, že ano. Prosím vás, co to je začít chodit takhle? Čo toto? No takhle začít chodit s někým. Jako... To je, že si tak povieme, možná i neverbálně, že... Počkejte. Ne, teda se... Já jsem si zeptal, co to je chodit takhle. No tak já jsem vám to tak neverbálně abyste se ukázala. Dostala úplně jinam, ale... Že si tak jako neverbálně a pak jste udělala takový zvláštní obličej. To je toto. To je tohle. Mm-hmm. Aha, no ale tak na druhou stranu je to od vás velká zodpovědnost, že opět, když takhle uděláte, tak spousta těch chlapů zjančí, že jo. Zblbne. To si nejsem až tak jistá. Já jo. A ještě máte tuhle hříčku, že nevíte, jestli jste žena, tak a... Tyhle ty fintičky, hele. Tyhle fintičky, budeme to muset zjišťovat nějak a tak. To chlapi strašně přitahuje. Vy jste koťuha. Pardon, cože se? Cože se? Koťuha. Koťuha? Uh-huh. Si pak zjistím, co to je. Dobre. A prosím vás, vy když si můžete dát něco jako pustit si televizi, film nebo něco, co vy si tak dáte třeba za film? Co máte ráda? Nebojte, nespěchejte. Tady se nespěchá. Například, já mám velmi ráda, teraz mám velmi ráda seriál britský Sherlocka. Pozerám, ten se mi páčí. A proč jste tak dlouho přemýšlela? Protože jsem si hovorila, že nech povím čokoliv, tak aj tak to bude len jedno z. A tak mi to tak išlo v hlave, strašně veľa věcí. Mně totiž to strašně veľa věcí chodí v hlave naraz. Jo. A ťažko sa mi z toho vyberá, ale... A tak já vám pomůžu, řekněte mi, co vám tam teď všechno běží. Já si myslím, že nepotřebujem v tomto vašu pomoc. Ne. Takže vám pomohl vybírat, co se nám hodí jako a co ne. A když říkáte, že vám tam běží pořád hodně věcí, jako příklad. No, teraz jste povedali to isté, čo před chvílou, len jinak. Počkejte, ono s váma nemusí být jednoduchý život, že ne? Určitě nie je. Není? Nie ne. Je. Co myslíte, nie. Že je hlavní komplikace? Že mi toho beží strašně. Já si to taky myslím. Táňa Pavlochová!